Ahoj děti, dnes se podíváme na stránku nadepsanou 7, plná hvězdička a začneme prvním cvičením. Jsme na stránce, která je věnovaná na kupování, tak se podíváme do Matýskova obchodu, co nám tady nabízí. Tak je tady míček za 2 koruny, štětec za 3 koruny, autíčko za 4 koruny a ještě pejsek za 5 korun. Tak nejdříve si musíme přečíst zadání, že jo? Tak prosím, přečtěte si. Tak, tady stojí. Čti, utvoř otázky a odpovědi, počítej, napiš a vybarvi. Tak co bychom si všechno měli připomenout, abychom tyto úlohy zvládli? Pojďme se podívat sem, do interaktivního cvičení. Tak přečíst, tady zadání té úlohy. Malá Jana kupuje štětec a autíčko. Měli bychom si připomenout, jak se tvoří otázka. Tak, co by nás mohlo zajímat? No asi kolik Jana zaplatí celkem za tenhle ten nákup. Tak pojďme to zjistit. Tak se stavíme zrovna příklad. Kupuje štětec, podívám se, kolik stojí ten štětec. Ten stojí 3 koruny. A takže k tomu přidáme znamenko na sčítání. Něco přidáváme, takže 3 plus a kolik? Autíčko 4 koruny. 3 plus 4 rovná se, ano, už to slyším, 7. Zazelenalo se nám to, takže můžeme odpovědět. Malá Jana zaplatí za štětec a autíčko 7 korun. Tak pojďme ještě do další úlohy. Milá Nela kupuje autíčko a míč. Tak pojďme kupovat a než budeme kupovat, ta otázka, kolik zaplatí Milánela za celý nákup? Autíčko za 4 koruny a ještě přidává, takže plus míček za dvě koruny. No a teďka rovná se 4 plus 2 rovná se 6. Takže milá zaplatí za nákup autíčko a míček 6 korun. A ještě tady je něco. Je, tak. Týna kupuje míček a pejská. Kolik zaplatí Týna? Míček je za dvě koruny a pejsek za pět korun rovná se... Ano, sedm korun. Takže Týna zaplatí sedm korun. Tak to je první dovednost, kterou jsme si připomněli. A teďka ještě tady, jo, placení. Pejsek za pět korun, ale my to máme zaplatit přesně. Přesně, nesmí být málo ani moc. Takže pět korun, no tady vidím pětku, jenže tady je ještě jsou další peníze k tomu, tak to by nebylo přesně. Tak tady jsou jenom čtyři koruny a tady je tady pět. Jedna a jedna jsou dvě a dvě čtyři a jedna pět. Tak, takhle bych to zaplatil. Bez Bezva svítíme zeleně. Čtyři koruny za autíčko. 1, 2, 3, 4, 1 koruny, jasný, tady není naučím čím přemýšlet. Další, za 2 koruny, tak 5 koruna to ne, ale přesně 2 koruna. Tak a teďka, no to už mě ukazujete na 5 korunu, to je přesně zaplatíme a ještě si dáme tohle. Počkám, tohle je moc, že jo, to je 7, ale tohle jsou 4 koruny. Bezva. Tak, připomněli jsme si všechno, co byste, si, co byste měli umět, abyste to udělali samostatně, bezvadný. Pro jistotu si ještě jednou přečtěte zadání, přerušte video a vyřešte. Za chvíli si porovnáme naše řešení. Máme hotovo bezva. Takže já tady otevřu to řešení, teď se pokusím to trochu zvětšit, tak, abychom to lépe přečetli. No a vy jste četli malá Jana, kupuje štětec a autíčko, zapsali jste příklad 3 plus 4 rovná 7, 7 protože vás zajímalo, kolik Jana zaplatí, tady jste vybarvili v peněžence 7 korun, no a tady jste měli různé možnosti. Takže 3 dvou koruny a jedna koruna dává dohromady sedm, ale ono to... Jo, mohli jste vybrat zase ještě jiné dvou koruny a korunu. No a tady, tady to šlo. Pěti korunu jste museli použít a dvou korunu, nebo místo té dvou koruny dvě jedno koruny. Takže tam bylo víc možností. E, takže jste zjistili, že ta Jana zaplatí sedm korun. Milá Nela, Kupovala, zeptali jste se, příklad jste se sestavili 4 plus 2 rovná se 6. Tady jste zaplatili 6 korun, a tady. Mo, tady těch možností bylo víc. Takže tady mohlo být 1, 2. A 2, 4, 6 za použití ještě těch korun. Takže tady si opravdu přepočítejte, aby to dávalo 6 korun. No a tady 5 korun jste museli použít, ale kterou korunu jste k tomu přidali do 6, to už bylo na vás. No a Týna, ta zaplatila 7 korun za ten nákup, to jste tady vypočítali, 7 korun. No a teďka. Tady těch možností bylo opravdu daleko víc. Tady je jedna z těch, která je správná. Takže si porovnejte hlavně ty měšce, přepočítejte si je, no a zjistíte, že opravdu, co se týče zaplacení peněz, můžete mít různá řešení.